Čekejte. Co? Zahravej. Já nevím, co mám říkat, to bude. Ne, prosím, no, jako... Vidíš, Štěpana. Teď. Když tady poslouchej, tady máme z Brna. Kurňa, tady se hrává tenis, nebo co? To není na tenis. Já vím, že to je na tenis. Jo, no. Vidíš, pan Víček tam vole kopa. To bude Víček, vole. Jaj. Prosím, já natočím by to chceš? Ne, dobrý. Tak jako, já nerad paparazzi. Není dobře, dneska nemám. Měl náladu, tak jo. Tady jsou ty, na tenis budete hrát. Čemu se směješ, Radek? Brhlovic, jo. Co je? Neboj se, vole, děláš, ty znáš? Máš tam ty děti, Určitě pěkně prosím, ať jedeme. Je! No, ty už to budeš Ne, já jsem nechci natáčet. Dělej se ale natáču špinavý. Tady, to nejde ale vidět. Ne, taky, já zůstanu přes hubu. Jsem rozcukaný, jo. Prosím, ne. Rady, přidej se sem. Co? Ne, prosím, Pavel, podívej se. No, já se dívám. Řekni něco, Rady, nějakou historku, ať si zasmějeme. Já to že... No, historku. Přijeli, drápali. Tady Brhlo ti něco poví. Co pak? Brhlo, řekni nám něco do kamery. Ale řekni nám. Ale jo. Dělej. Ti nám mě ne. Dětku. Dětku, řekni něco. Ani další, já jsem... Bacha, jdu po tobě. Jeří paparazzi, toto. Dáme na YouTube potom. Hovno, ale se na to. A je kameraman hlavní. Ne, děkuji. Je rozhovor. Jaký? Tak se pejte, budu odpovídat na otázky. Jaké bylo uchutnávání v Brně na Vinexu? Hej, vlastně u nás... Špatné, bylo to... Tak počkej, tak ten... Ne, bylo to dobré, akorát mě nemělo. Ten školník Kolik jste měl skeníček? Je, nevíš? Počkej. No ale dost, nevím přesně kolik, ale celkem to bylo teď tak dost. Trošku jako zaplacená lápka. Jak se cítíte, pane? Cítím se... Není jinak dobře. Bolí mě hlava, zatíží mě hlava. Opravdu nevím. Nevím, si vás jako nějakého toho šlíka, vole. Dobrý den,